Zapni doma telku a poznej novou učitelku. Od pondělí do pátku nahradí ti základku. Nemusíš mít obavy, pomůže i s úkoly. Co nás dnes čeká? Dneska vezmu děti na basketbalový zápas. Paráda, tak si to užijte a nerozbijte nám to tady. Pokusíme se. A pozor tady na stolek s panem Četařem. Takže děti, předtím, než vás vezmu na ten basketbalový zápas, tak musím vidět, že umíte fandit. Takže ukažte mi, jak umíte fandit, co nejvíc. Jo, bezvadný, skvělý, ještě víc, to je málo, skákejte, super. A teď nás vzal pan režisér do pomalého záběru, takže se radujeme, ale pomalu, ale pořád se radujeme. Tak, paráda. No a teď už jsme tady, koukáme se na ty basketbalisty a basketbalistky, co dělají, a vidíme, jak nám doskakují míč. Takže si takhle jdeme do dřepu, kolena od sebe a připravíme si ruce, protože tam budou lítat míče. 5 výskoků, 1, dopadne, 2, dopadne, 3, 4, 5, kolena pořád od sebe, bezvadný, tak. A taky jsme si všimli, že basketbalisti a basketbalistky dávají pořád pozor, co se děje. A jejich nohy se nemůžou zastavit. Takže jede basketbalový postoj, kolena od sebe, ruce na stranu a jdeme, nohy se nezastaví. A doleva trošku! A doprava! A doleva! A dopředu! A dozadu! A dopředu druhou nohou! A dozadu! Paráda! A teď basketbalisti taky, když chytnou míč, tak můžou pivotovat. To znamená, že jedna noha stojí, druhá se hejbe. Takže vezmeme si míč, imaginární, a pivotujeme. Tak, otáčíme se. A taky dozadu. Bezva, vyměníme nohy. Tak. Paráda. Paráda. Teď vás poprosím, vemte si míč nebo plyšáky. Cokoliv máte doma. Postavte si je před sebe. Já si taky vezmu tady jedno. A teď si zahrajeme takovou hru. Já budu říkat části těla a vy se jimi musíte dotknout balonu nebo plyšáka. Jasný? Takže začínáme. Pravé koleno a zpátky do postoje basketbalového. Levý loket. Basketbalový postoj. Hlava. Uá! Basketbalový postoj. Bezva, zadek. Uá! Nahoru co nejrychleji. Tak. Pravé ucho. Levé ucho. Levé koleno. Tak, bezvadný. Jako poslední jsem si pro vás připravila školičku. Znáte to? Takže máme míče nebo jakéhokoliv plyšáčka a snažíme se ho vyhodit a tleskneme. Nejdříve jednou, potom zkusíme 2krát, potom 3krát, jo? Takže to bude to vypadat asi takhle. Šup, jedem. Bezva. Já! Super! Teď zkusíme vyhodit, dotknout se ramen, kolenou a chytnout, jo? Jde vám to báječně, moc mě to mrzí, budeme to muset ukončit. Byla to jenom krátká rozcvička, děti odpoledne můžou třeba si ještě nějaký basketbal doma se sourozenci dát. Určitě. Děkujeme, Ilono. Basketbalový trénink může začít. Basketbalový trénink může začít, takže já poprosím děti, aby tady šli tady ke mně takhle. Budeme se dívat tímhletím směrem, abychom viděli i na děti na obrazovkách. A v minulém díle jsme byli na basketbalovém zápase, tak dneska už vás pozvu do naší olympijské tělocvičny a zkusíme si trošičku zatrénovat. Ale nejdřív, tak jako po těch vašich kolezích, chci, abyste mi ukázali, jak se radujete, jak se dokážete pořádně radovat. Vyskočit nahoru, šup, bezvadný, skvělý, paráda. Tak jsme tady v té tělocvičně společně a teď máme ji trošičku špinavou. Ale já vám prozradím, že v naší olympijské tělocvičně nám ji pomáhala uklízet i taková olympionička, mimochodem hrála taky basket, jako je Martina Sablíková. A Martina krásně takhle přeskakovala z jedné nohy na druhou. Pojďte to zkusit jak jinak. Tak. A zkusíme nejdřív tam udržet stabilitu. Jo. Tak. Bezvadný. Zkuste si dát ruce za záda. A udržet stabilitu. Ne, ne, ne. Zastavím se tam. Tak. Super. A teď zkusíme zrychlit, jo. Hop, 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 hop. Jedem. A teď je zkrátíme trošičku. Tak. A přidáme ruce. Bezvadný. Běžíme. Tak. Já si myslím, že tělocvična je nádherně uklízená, co říkáte, ale ještě tady máme špinavá okna. A na to nám zase pomáhají naši basketbalisti a basketbalistky, protože mají vysoko dosáhnou. Takže takhle berou a takhle umývají ty okna, pořádně je umejou. Tak. A když je umejou, tak ještě je potřebují vyleštit. Takže takovýhle menší kroužky děláme. Bezvadný. Tak, ale my to zvládáme i tak, že jednou rukou leštíme a druhou rukou umýváme. Tak, a teď to zkusíme, že uděláme dvakrát leštící kroužek a jednou mycí. Takže to bude vypadat asi takhle, jo? Dáme si ruce takhle. Dvakrát jeden velký. A vyměním. Tak. Je to těžký? Dvakrát leštím, jednou myju. Tak si to můžete zkusit doma, je to jenom takový návod. Bezvadný. Takže už se vidíme a můžeme na ten basketbalový trénink. Takže pojďme. Budeme skákat. Jo, vždycky si doskočíme pro ten míč. Takže basketbalový postoj znamená, nohy máme od sebe, zadek dolů. Nepředkláníme se jako starý báby. Jsme pěkně narovnaný. Ruce máme připravený na ten míč. A vyskočíme si pro něho tam nahoru, jo? 5krát, počítám. 1, 2, 3, 4, 5. Kolínka nám nejdou k sobě. Bezvadný, skvělý. Tak, a teď, jako s minulou skupinou, si zkusíme taky pivotovat. To není od slovo piva. Ne, děti. To je od toho, že tady ta jedna noha je stojná, pivotová, ta nám stojí a ta druhá se kolem ní točí. Máme v ruce stále balón, náš imaginární balón, bezvadný, vyměníme nohy, druhá stojí, tam ta pivotuje, paráda, skvělé. Tak, teď vás poprosím, abyste si vzali balón nebo plyšáčka. Tak, skvěle, já si tady taky jeden vezmu. Takovýhle veliký. Paráda. A protože minule jsme nestačili ještě si tu školičku dodělat, tak v ní budeme pokračovat. Takže vyhodíme, tleskneme jednou. Tak, vyhodíme, tleskneme dvakrát. Bezvadný. 3krát. Bezvadný. Teď vyhodíme, dotkneme se ramen a kolenou. Chytíme. Super. Doma lepší s plyšákama, aby vám nikdy neutíkali a hlavně, abychom něco nerozbili. Tak ještě jednou a teď se zkusíme vyhodit, otočit, jo? Jo. Tak, teď zkusíme vyhodit a dotknout se země, jo? Super, bezvadný. Jej. Ale máme tady problém, přátelé, školník na nás jde. Musíme rychle z tělocvičny, protože tady nemáme co dělat. Takže dejme tady takhle míče. Tak, a teď vás poprosím. Po špičkách. Pojďte za mnou. Musíte za mnou pěkně. Tak, aby nás neslyšel. Teď je tady úzký prostor, takže se vytáhneme. Bezvadný. Tak, a tady nám paní uklízečka umyla podlahu, takže po vnějších ranách pěkně se projdeme, abychom nezanechali ty stopy. Bezvadný, skvělý. Tak, no, už jsme pryč z naší tělocvičny a protože jsme se zahřáli a máme to domů daleko, tak vezmeme kola. Takže si tady takhle lehněte. Nemáme je tady, musíme si je představit, lehněme si. Bezvadný. Ruce na řídítka, nohy na pedály a šlapem jedem. Oh. Ježiš, to je do kopce asi. Trošku to jde stuha. Jak vám to jde? Tady se jede do kopce. Já se moc omlouvám, klidně ještě dojejte ten kopec, já nevím, jak je veliký.